koho z Hnutí pro pravo 11, já personální návrh mám. Jako Hnutí pro pravo 11 se nehodláme vloupávat do zavřených dveří a jestliže strany současné koalice nedemokraticky, možná, že nedemokraticky je slabé slovo, se rozhodly, že nejsilnější opoziční stranu vyloučí jak z finančního, ale tak zejména z kontrolního výboru. To znamená, že koalice ODS, ČSSD, SPOZ vlastně v tom výboru kontroluje sama sebe a nepřipustí žádnou autentickou kontrolu ze strany opozice, tak jako nám nezbývá, než konstatovat, že to tak je, protože volba, respektive způsob volby členů kontrolního výboru je takový, že ho volí zastupitelstvo a 20 členů koalice si může rozhodnout, koho v tom kontrolním výboru chce. Je to paradoxní situace, ve většině městských částí a měst platí víceméně nějaká politická kultura. Bývá dobrým zvykem, že předsedou kontrolního výboru je předseda nebo někdo z nejsilnější opoziční strany. Tady si myslím, že koalice vlastně ústy pana Janečka před 3 roky navrhla svého spřízněného pana doktora Hofmana z KSČM. Je tady velice zajímavá symbioza ODS KSČM, dneska tedy ruce vzhůru KSČM. To spojení působí možná trošku divně, ale nicméně tak tomu na začátku je. Když jsem navštívil jako host poslední kontrolní výbor, tak víceméně kontrolní výbor sice formálně řídil pan Hofman z KSČ, ale fakticky ho řídil pan Wolf, zastupitel ODS, takže to bylo velmi úsměvné. Další úsměvnou věcí je to, že víceméně kontrolnímu výboru zadává zřejmě jednotlivé audity buď pan starosta Mlýnský přímo nebo rada městské části, takže víceméně na to, co si opozice nějakým způsobem a různým způsobem stěžuje, to znamená stavba bazénu a privatizace bytů, tak jsou na to vyráběny posudky, které mají deklarovat to, že městská část působila v těch kauzách pozitivně a že všechny podezření opozice jsou vyvrácena. Mohl bych dál mluvit o tom, z jakého pytlíku jsou vybrány firmy, které dělají ty znalecké posudky, opakují se stále stejné firmy. Úroveň těch posudků je velice, velice žalostná. Třeba v posudku o prodeji pozemků hned u prvního pozemku absolutně nehrály jakékoliv čísla a tak dále a tak dále. A tohle to všechno navíc platí občané Prahy 10 ze svých daní, kdy uvolněný předseda výboru pan doktor Hofman z KSČ má přes 40 000 korun odměny jako uvolněný zastupitel a ještě má k ruce jakéhosi poradce pana Rosedr Kavku, který pobírá tuším, že 20 000 korun měsíčně a mimo jiné má tuším ještě nějakou asistentku, která je hrazená z veřejných peněz. Takže za tyto peníze dostáváme to, co dostáváme. Ty výsledky jsou takové, jaké můžou být, když vlastně koalice kontroluje sama sebe a proto se do těch otevřených dveřích víceméně asi nemá cenu vloupávat tím, že bychom navrhovali nějaké další naše členy, protože by tímto tělesem stejně nebyli zvoleni. Co ale chceme, respektive co navrhujeme, tak je odvolání pana doktora Hofmana z funkce předsedy kontrolního výboru z těch důvodů, které tady zazněly a já dám písemný návrh k tomuto bodu.